dějiny válečnictví, největší bitvy historie. Část 26. O nájezdech osmanům do Evropy jsem již hovořil v jiných cyklech, ale tehdy jsem se nedostal ke spoustě záležitostí a právě ty bych v tomto cyklu rád osvětlil. Osmanská říše dosahovala svého vrcholu za panování sultána Sulejmana. A jen pro zajímavost, současný prezident Turecka Erdogan by rád obnovil právě osmanskou zříši za panování tohoto velkého sultána. A vrátme se proto nyní společně do středověku, do roku 1529, kdy se konalo první obléhání Vídně jako největšího a nejbližšího křesťanského města, které chtěl sultán Sulejman dobít, zničit a zislamizovat. Sulejman I vládl v Osmanské říši od roku 1520 a zahájil i hned masivní rozšiřování osmanských držav a nekoukal na to, koho napadl. Vedl dokonce války i proti svým muslimským sousedům a stejně krutě a nalítostně jako proti křesťanským zemím na Balkáně. A tak například roku 1522 dobyl Osrov Rodos, ale tam se zachoval ku podivu milostivě když z ostrova nechal odejít řád Johanitů a nepovraždil je. Stejného roku dobyl srbský Bělehrad a pokračoval dále do Uher, kde roku 1526 v bitvě u Moháče drtivě porazil vojska českého a uharského krále Ludvíka Jagelonského. A jelikož se tento cyklus zabývá velkými bitvami, podíváme se na tuto bitvu podrobněji. Bitva u Moháče se odehrála 29. srpna roku 1526 na planině asi 6 kilometrů od dolnouherského města Moha. Bylo to, bylo to nedaleko dnešní srbsko-chorvatsko-maďarské hranice. Velmi početné osmanské vojsko se zde střetlo se zloženým vojskem teprve 20. letého českého uherského a chorvatského krále Ludvíka Jagronského, který však po prohrané bitvě na útěku utonul v říčce Čele. Ale pěkně po pořádku. Jak praví letité kronikářské pravidlo. <kým> U proti sobě stála vojska v tomto složení. Nejdříve se podíváme na vítězné vojsko, tedy na Osmany. To bylo složené ze samotné osmanské říše, a pomáhali mu spojenci z krymského chanátu. Vrchním velitelem byl, jak již bylo řečeno, sultán Sulejman I., kterému pomáhali podvelitelé Pargali Ibrahim Paša, Behram Paša, Malkokoglu Bali Bey, Gazi Husrev a Medevlet Devlet, první Girej. V poli měli tito velitelé přibližně 55 tisíc mužů a minimálně 160 děl. Proti ním stáli vojáci uherského království, chorvatského království, ale i žoldnéři na verbovaní svatou říší římskou. Dále pak i naši vojáci, tedy ze zemí koruny české. Bavorský stát vyslal také vojsko, stejně jako papežský stát a polské království. Vrchním velitelem byl, jak už jsem říkal, teprve 20-letý král Ludvík Jagalonský, který se potom, jak jsem říkal, utopil. A ten měl kluce další velitele. Byl to Pál Tomory, ten také padl. Dále pak Jiří Zápolský. I on přišel v bitvě o život. A Štěpán sedmý Bátory. Vojska měl mladý král Méle, méně, Něco kolem 25 tisíc mužů a polovinu děl, tedy 80. Zatímco ztráty na osmanské straně dosáhly přibližně 15 tisíc mužů, podle historiků mělo křesťanské vojsko ztrát více. Padlo mezi 15 až 20 tisíci muži. Dále pak tam padlo 28 uherských velmožů a dalších 500 urozených bojovníků a osmany bylo zajato kolem 2,5 tisíce křesťanských vojáků. Samotní osmané však odhadovali křesťanské ztráty na více než 20 tisíc mužů, pěchoty a 4 tisíce těžkohojenců. Jaká byla však skutečnost, se už přesně nikdy nedozví. <coughs> Rozpínavost Turků, osmanů, přes Černé moře na Balkán započala už v polovině 14. století a jako první pocítili nátlak osmanů Bulhařů. Mulaři, kteří se neubránili. Ale také Srbové, kteří prohráli v bitvě na Kosově poli. O tom budu mluvit později. Poté osmaní postupovali na úhry. Uherští, ale i další panovníci tomuto nájezdu čelili vybudováním nárazníkového pásma, sestávajícího ze dvou souběžných linií pevností, které se nalézaly v prostoru od Sedmihradska po Jaderské moře. Pevnosti tehdy stály u měst Srjem, Riem Bělehrad. Dále pak <coughs> v Srebrenickém banátu <coughs> pokračovali přes Šabac, Banialuku, Jajce až po Knín. Druhá linie tvořila pevnosti v městech Temešvár, Dubica, Krupa, Bihač a Senj. Tato linie, financovaná především uhran, Uhry, se ukázala jako velmi účinná a zadržovala časté nájezdy Osmanů. Jenomže udržování pevností a posádek v nich Stálo uherské království ohromné prostředky. Stály ty pevnosti a jejich údržba kolem 140 tisíc zlatých ročně, což byla zhruba polovina celého příjmu uherského království za rok. Tyto vysoké náklady a především agresivní a expanzní politika Matyáše Korvína nakonec přivedly zemi k naprostému finančnímu vyčerpání a po roce 1490. Kdy na uherský trůn český panovník Vladislav II. Jagelonský se panovnický dvůr rozhodl razantně snížit náklady na provoz pevností v obranných liniích. Zároveň se však panovník snažil otupit nebezpečí vpádů osmanů diplomatickou cestou, což se v podstatě celkem dařilo, a to až do doby, kdy na sultánský trůn usedl právě v roce 1520 již zmiňovaný sultán Sulejman I. Ten se totiž považoval za dědice odkazu Alexandra Velikého a chtěl se mu vyrovnat. A jako první si vytýčil dobytí uher, které pokládal za součást starověké Makedonie a svou válečnickou expanzi započala i hned po usednutí na sultánský trůn. V tomto roce <kým> tedy v roce 1520, se ještě Uhry, Srbsko a další státy nájezdu ubránili. Ale již následující rok, tedy 1521, dal sultán další povel k útokům na hranice evropských států. Sice dobil nějaká území, ale ani tentokrát se nájezd nevydařil tak, jak by si sultán přál. Od roku 1521 však Turci postupně dobývali nejprve oblasti Srbska a Chorvatska, dobyli Bělehrad a pevnoc Šabac. A turecká expanze pokračovala dále. Signály o no vážném nebezpečí z muslimské strany přicházely do Uher již od podzimu roku 1525. Ludvík Jagelonský i jeho rada si dobře uvědomovali, že nejsou schopni lépe vyzbrojené a mnohem početnější turecké armádě vzdorovat a proto se snažili o mírovou smlouvu s osmanskou říší, ale mu si nevěřili. A tak zároveň začali s přípravami na válku, o které věděli, že zkrátka musí nastat. Proto se král Ludvík Jagelonský snažil sehnat vojenskou pomoc po Evropě, ale se slou se potázal. Poláci nereagovali, i když byl Ludvík Polák. Bylo to proto, že Poláci sami uzavřeli s osmany roční mír. A dále, Rakouský arci vévoda Ferdinand dal také přednost svým zájmům a klidně si válčil v Itálii a na nebezpečí zániku křesťanské Evropy vůbec nereagoval. V té době středomořská vermoc Benátky pokládala Turky za obchodního a politického partnera a na žádosti uherského a českého krále Benátky též vůbec nereagovaly. Na výzvy krále však reagoval Vatikán který uvolnil proboj s pohanskými muslimy 25 tisíc dukátů. A za ty se mu podařilo najmout jenom 1300 moravských žodnéřů. <kly> Tragická situace však byla i na domácí uherské straně. Na schromaždišti vojska u Tolny ještě 2. července netábořil ani jediný ozbrojenec. První, ale přesto ještě váhající domácí šlechtici se ke králi začali připojovat až poté, co Turci obsadili a vyplundrovali Petrovaradín 28. července a to bez boje, ten se vzdál. Ze strachu před následky se obyvatelé donutili velitele, aby se vzdali, ale ono jim to vůbec nepomohlo. Z velké většiny byli povražděni zbytek který to přežil, byl odvlečen do otroctví. Tyto a jiné signály, naznačující velké a reálné nebezpečí od muslimů, přicházely do Uher již od podzimu roku 25, 1525. Mladý král Ludvík Jagelenský a jeho rada si moc dobře uvědomovali, že proti početnější a lépe vyzbrojené, ale i vycvičené muslimské armádě nedokáží vzdorovat. A proto usilovali všemožně o mír. Moc tomu ale král nevěřil. A tak se uhry začaly připravovat na válku s Osmany. <kly> o početních stavech uherského vojska zanechali tehdejší soudobí kronikáři dost a poměrně shodných údajů. Tak napřík, například kancléř Brodarič psal o 24 tisících mužích uherské armády a papisky legát Budži o 25 000 až 30 tisících mužích ve zbraní. Současní historikové upřesnili, že u Moháče disponoval král Ludvík Jagalonský maximálně 25 000 vojáků. Z tohoto počtu pocházelo na 8 tisíc ozbrojenců ze zahraničí, převážně však z Čech, Moravy a Slezska. Dále se byty zúčastnilo asi 1500 polských jezdců, jimž velel Leonard Gnojen, Gnojenský, dále pak papežská pěchota, které velel Hannibal z Kypru ale byli zde i žoldnéři ze Španělska, Itálie, Německa a Chorvatska. Žoldnéř. Na sraz utolny vyrazil i král Ludvík z Budinského hradu za doprovodu družiny, čítající přes 600 českých, moravských a šleských žoldnéřů na válečných vozech. Celkově lze předpokládat, že uherské vojsko se skládalo před bitvou u Moháče z deseti tisící pěšáků a 15 tisící jezdců. A kromě toho mělo dělostřelce a 85 až 90 děl. Pohromou ovšem byl fakt, že vojsko mělo mnoho velitelů, nebylo vůbec secvičené a panovala velmi malá kázeň, ale i bojechtivost. Na druhé, osmanské straně, se tažení zúčastnilo na 100 000 osmanských vojáků. Nicméně z počátku tohoto tažení, tedy u bitvy samotné, Měl Sulejman k dispozici již pouze zmiňovaných 55 tisíc mužů. Velmi významnou úlohu v bitvě hra se osmanské dělostřelectvo. Jeho základem byly lehčí modely děl, takzvané arkebuzy. Lépe, Lépe se s nimi manipulovalo a přenášeli se. A tím pádem v případě potřeby rychle měnili stanoviště. Zatímco u velkých a těžkých děl bylo potřeba k přesunu koní a při nejmenším tří mužů k jejich vedení, tedy jakýchsi kočích. Na straně Osmanů bylo v bitvě použito nejméně 160 děl různých velikostí. Ráno 29. srpna se hlavní tábor turecké armády nacházel na severním břehu říčky Karašica, kde jsou zde osady Branjina a Branjin vrch. Turci dorazili dříve, a tak byli odpočatí a připravení vyrazit do boje již v pět hodin ráno. K Moháči pak posupovali v plné bojové sestavě, i když byl namáhavý po předchozích prudkých deštích, kdy se říčka vylila z korita a cesty byly podmáčené. Dokonce se vydal ze břehu i rozvodněný Dunaj. A 30 tisícový anatolský sbor, turecký tedy pod velením, Begelber, Begel, Begel, Begelberga, Berama tak tomu rozsáhlé záplavy zabránili v pokračování v cestě a jeho oddíly se museli vydat oklikou. Podívejme se ještě předtím, než vypukne bitva na složení turecké armády. Jádro této armády tvořili Janičáři, což byli členové elitních pěchotních oddílů, ovšem pocházejících z nemuslimského prostředí, tedy především z řad křesťanů, a ti pocházeli z porobených slovanských národů, především z Balkánu. Zajímavostí bylo, že Janičáři byli mnohem krutější a nelítosnější nežli samotní ospané. Ono nebylo se co divit, protože pokud vypadli do zajetí, tak jako křesťané, bojující za osmany, za muslimy, tedy za pohany, s nimi bylo nachládáno mnohem tvrději než se samotnými osmany. Tak tito letní bojovníci byli odváděni ještě v dětském věku od rodičů do speciálních islámských bojových škol, kde jim byla vštěpována nejen bojová umění, ale především až fanatická oddanost sultánovi. V době bitvy u Moháče jich bylo v turecké armádě zhruba 10 až 15 000 Bojovali převážně mušketami s doutnákovým zámkem a k jejich výzbroji dále patřili i šavle a jatagany. Janičáři ve svém fanatismu nepoužívali žádnou zbroj. Další velkou část 55 tisícové turecké armády tvořili si což byly osmanské jezdecké jednotky a ty dobře v dobrém době míru tvořili sultánovu osobní gardu. A byli placeni přímo sultáne. Historikové vědí, že jich bylo až 50 tisíc, ale počet Cypáhiů ve samotné bitvě není znám. Velmi podstatnou část úspěchu v této bitvě si zasloužili, jak už jsem říkal, osmanští dělostřelci, kteří se vyznamenali především přesným zaměřováním palby. A právě s tím měli křesťanství kanoníři veliké problémy s přesným zaměřením. Vzhledem k povodním a dešťům si Suleiman nebyl jistý počínáním protivníka. A proto i hned po příchodu jeho armády svolal na výšinu ubytevního pole válečnou poradu. Z obavy, aby jeho armáda nebyla obrácená na útěk přímým nájezdem těžkého jezdectva nepřítele, bylo rozhodnuto, že rumelíské jednotky podpořené čtyřmi tisícovkami janičářů Pomalu sejdou z výšiny a začnou s výstavbou opevněného ležení. <coughs> Úkolem Ibrahima Paši bylo detailně proskoumat planinu před ležením křesťanů. Pravděpodobně rozhodující strategický plán byl přijat rozkazem sultána. A to, když rozdělil deset tisíc vojáků nepravidelného jezdectva na dvě části. Velel jim Smedeverský Begleberg tedy co si jako místní zástupce sultána Gazi který byl ale, znám, který byl ale známější pod přezdívkou Balibek. A druhé části vedel Gazi Chosrev. Úkolem tohoto jezdectva bylo objet ze dvou stran pravé křídlo křesťanů a udeřit jim do pravého boku a do zad a v případě, že budou ustupovat, tedy křesťané, Měly tyto jednotky dobít opevněný křesťanský tábor, aby se vojsko nemělo kam ukrýt, křesťanské vojsko, a kde se dále bránit. Zároveň tyto jednotky měly zabránit eventuálnímu přístupu uherských posil ze západu, o kterých Sulejman věděl, že jsou na cestě. Uherský vrchní hejtman vojska Pál Tomory byl pověřen vypracováním plánu bitvy. Byl si dobře vědom slabiny schromážděných křesťanských zborů. Nicméně plán postavil na tom, že křesťanskí vojáci a šlechtici budou bojovat až do vlastní smrti a v podstatě spoléhal na šťastnou náhodu. Ta ovšem nepřišla. Uherské vojsko bylo také rozděleno do dvou sledů. Pravé křídlo první linie tvořila jízda pod velením chorvatského bána Františka Batányho, a Jana Tahy, hraběte Stáváru a Torké. Ve středu formace bylo 10 tisíc pěšák. Levé křídlo tvořilo jezdectvo a vedel mu zprávce temečské župy Petr Perény ze Sikloš. Druhý sled vojska tvořila velmi dobře vyzbrojená a obrněná těžká jízda, kde se nacházel i král Ludvík Jagelonský se svou osobní gardou. Před čelní řadou pěchoty bylo umístěno všech 85 děl, pod velením Jana Hraběte z Hardegu. Nakonec, to když se velitelé obávali nepřátelského obchvatu, bylo dělostřelstvo přesunuto zhruba 6 kilometrů směrem na jih a zastavilo se až po překonání strmých břehů řečky, říčky Borzy, kde se dělostřelci opět uspořádali a čekali na nepřítele. Jenomže... Poměrně málo početné dělostřelstvo u Uruerské armády bylo roztaženo do délky celých čtyř kilometrů, takže palba nebyla soustředěná. Další chyba. Neboť úspěch palby závisel na četnosti hlavní, co nejblíže u sebe, říkají současní historikové, aby palba dokázala rozvrátit útočící sevřené jednotky. Tímto způsobem rozmístění ztratilo uherské dělostřelectvo i tuto možnost. Navíc se tímto manévrem natolik přiblížilo k nepříteli, že účastníci bitvy sami vyprávili o tom, že dělostřelci byli blízko nepříteli, co by kamenem dohodil. A je tudíž zcela jasné, že děla, křesťanská děla většinou svůj cíl přestřelovala. Hlavní vojenské síly osmanského vojska se začaly soustředovat na hřebenu nad údolím v prvních hodinách popolední a vrchní velitel uherského vojska najednou zjistil, že rozmístění svého vojska, které považoval za strategickou výhodu, je vlastně veliká nevýhoda. Jeho představy, že útočící sledy osmanského vojska se přechodem přes nesnadný terén rozruší, vzali za své doce. Navíc osmani jasně viděli, kde a jak jsou uherské jednotky rozmístěny zatímco jejich velitelé, tedy křesťanští velitelé, Turky neviděli. Pál Tomory měl záměr vylákat hned první osmanské jednotky do zběsilého útoku, ostatně to bylo jejich zvykem, a posléze je rozlitit jediným mohutným úderem těžké jízdy. Jenomže tentokrát se osmani zachovali úplně jinak. První sled se k útoku vyprovokovat nepodařilo a schromáždění početných tureckých sil pokračovalo bez útok. Čas ubíhal. Turci neutočili. a tak se znuděný mladý král Ludvík Jagelonský rozhodl, že se i se svou osobní gardou vrátí zpátky do opevněného tábora u Moháče. Jenomže jakmile se dala tato jednotka do pohybu, objevila se daleko na pravém křídle uherského vojska silné, objevilo se tam silné uskupení nepřátelské jízdy. A pak se někde ztratilo na severozápadě od uherských pozic. A nikdo nevěděl, kam se ztratilo. Arcibiskup, protože Pál Tomori byl arcibiskupem ve funkci vrchního velitele, dospěl k závěru, že se opět nedalo o jeden z klamných útoků, jakých jeho vojsko v uplynulých dnech zažilo mnoho. A proto vyslal tímto směrem pouze na 600 husarů, a několik desítek lehkých Jesů, aby odhálili záměr protivníka. Těmto oddílům svěřil velení Kašparu Ráskajovi, Valentinu Terekovi a Janu Kálajovi, tedy šlechticům, kteří byli již dříve pod ochranou samotného krále Ludvíka. Ačkoliv nebylo vyloučeno, a král to od svých poradců věděl, že manévr turecké jízdy mohl být útokem právě na uherské ležení, král se svýho úmyslu nevzdal a klidně pokračoval v jízdě směrem ke svému opevněnému ležení u Moháč. Bohužel vrchní velitel králu záměr předem nevěděl. A když se o tom dozvěděl, už viděl množství turecké jízdy přesunující se stejným směrem jako králova družina. A tak společně okamžitě s dalším z velitelů zápolským vyrazil se silným oddílem v králových stopách. A právě ve chvíli, kdy se uherské jezdectvo začalo přemysťovat za králem, začali zvýšen nad Feldvárem sestupovat sešikované a k boji připravené jednotky osmanské jízdy i pěchot. Velitelé křesťanského vojska se vpromnívali v první chvíli, že je nutné očekávat hlavní úder osmanské armády. Ale nestačili se divit. Osmanské jednotky, namísto aby se sešikovali do útoku, začaly v poklidu budovat i hned po příchodu na planinu měný tábor a rozmístěvat svá děla, která navíc pospojovaly mezi sebou řetězy. Mezi jím pál Tomory a děd Zápolský dostihli se svými jednotkami královskou družinou která zrovna poklidně odpočívala na stanovišti přibližně dva kilometry od výšiny, kde se nacházela celá turecká armáda. Kalecký arcibiskup Tomory se snažil přemluvit krále o naprosté nutnosti přejít do útoku, dokud se protivníkovi nepodařilo schromáždit všechny své vojáky u Feldváru. Jenomže Ludvík Jagronsky váhal a do útoku se mu vůbec nechtělo a tak ztrácel velmi drahocený čas. Oba velmoži, tedy jak arcibiskup, tak král, se delší čas dohadovali, bez jakéhokoliv výsledku. A k ním mezi tím dorazil posel se zprávou, že osmané se k útoku nechystají, nýbrž budují tábor. A to krále přesvědčilo, aby uznal Tomoriho argumenty a dal povel vyrazit do útoku. <coughs> arcibiskup proto neprodleně zamířil na své místo vrchního velitele, aby tam zjistil, že tu nejlepší chvíli k útoku už dávno promeškali. <kly> na planině se mezi tím již schromáždili značné nepřátelské síly a další vojáci sultána Sulejmana se na planinu v bojovém šiku doslova hrnuli. I přes tuto skutečnost krátce před čtvrtou hodinou odpoledne poprvé vystřelila uherská děla, a vojáci, celá armáda, začali po třikrát vyzývat Kristovo jméno, to jak před útokem již dříve král poručil, a bitva u Moháče začala. Jako první zaútočila nepravidelná rumelíská jednotka, ale uherské pravé křídlo útok odvrátilo. A nejen to, samo se vydalo do protiútoku. A opět nastala stará taktika. Rumelíské oddíly se dali na útěk a i zbytek osmanské armády začal ustupovat. Ale naprosto organizovaně a v klidu. Úři, ale i další křesťanskí vojáci proti ustupujícím osmanům vyrazili v naprosto porušené sestavě a došlo k další obrovské chybě. Jezdevsko se příliš vzdálilo pěchotě. Na postupující a neuspořádané úhry právě v této chvíli, neboť na ně čekali, se vrhly jednotky lehké islámské jízdy a uherský protiútok byl zastaven právě jimi a dalšími jednotkami druhého sledu osmanské armády. Uherský velitel viděl, že je zle a poslal do boje i uherské jízdní zálohy. Bitva v tuto chvíli probíhala nerozhodně, nicméně velmi tvrdě. Jenomže nyní vyrazil do bitvy třetí osmanský sled, tvořený ze Sulejmanovi osobní gardy, tedy nejlepších a nejtvrdších vojáků z celé turecké armády. Vele zkušení janičáři. V této době již bitva trvala více než hodinu a byla to velmi krvavá bitva. Jenomže příchod sultánových janičářů znamenal naprostý obrat v této bitvě. Uherské oddíly se pod jejich tlakem začaly rozpadat na skupinky a dokonce jednotlivce, se kterými si Turci dokázali hravě poradit. Nejvíce napadané a tvrdě bojující bylo pravé křídlo uherské armády. A právě zde začali řádit sultánovi hrdlořezové. Začali utíkat první vojáci. Zatím po jednotlivci. Jenomže teď přišel čas, kdy do bitvy dorazily ony jednotky, které se uherskému velení kam si ztratili, a v bitevní mumraji na ně uherští velitelé dávno zapomněli. Oni se totiž jenom schovali za další návrší a čekali tam. Tyto osmanské jednotky totiž uherskou armádu objeli a právě teď vpadli do boku a doza. Uherské vojsko se naprosto rozpadlo a začalo utíkat. A nastal obvyklý masakr. Sám mladý 20-letý král Ludvík Jagelonský začal prchat a byl tak zmatený, že věl přímo do bažin, kde se i ve své zbroji utopil. Pro Uherskou, ale vlastně i křesťanskou armádu to byla drtivá porážka. I když je pravda, že bojovala zpočátku velice údatně, o čemž svědčí ztráty. Obě strany měly po 16 tisících mrtvých a zraněných, zatímco však Osmanský sultán hravě svou armádu doplnil, pro Uhersko a vůbec Evropu. Byla tato porážka tragická. Králi Ludvíku Jagalonskému porážku vlastně způsobilo naprosto zmatené a nejednotné velení. Mladý král neměl tolik zkušeností, aby si naprostou poslušnost vynutil váhou své osobnosti a také vojevůcovskými schopnostmi. Další jeho chybou bylo postavit arcibiskupa do čela armády. Zkušený vojevůdce by jistě nepromarnil nejvodnější čas k útoku, a napadl by osmanské síly v době, kdy nebyly naprosto připravené k bitvě. Váhání jak krále, ale tak i vrchního velitele arcibiskupa, tak to byly příčiny, které nakonec vedly k tragické porážce. A musím zmínit další fakt, vypovídající o tom, jak špatná komunikace panovala v uhersko-křesťanském vojsku. Celá třetina, a co slyšíte dobře, třetina zemské vojenské hotovosti vedená Janem Zápolským o síle 8 tisíc úhrů a 5 tisíc chorvatů, zůstala naprosto zbytečně trčet u Segedína a vůbec se nestihla tato veliká síla včas přesunout na bojiště. Pokud by ta zápolského armáda dorazila včas, výsledek bitvy u Moháče by byl opačný a na tom se shodli všichni, téměř všichni historikové a vojenští odborníci. Jenomže Janu Zápolskému nikdo žádný posel nevzkázal, aby si pospíšil. A tak postupoval obvyklým pomalým tempem. Porážka v této bitvě znamenala nejen počátek hegemonie turků v, v Tore uhersku kteří se pak rychle dostali až na dnešní Slovensko. Ale smrtí mladého krále Ludvíka vymřela i česko-uherská větev Jagelonsk. Turci poté zanedlouho obsadili i hlavní město Uerska Budín a od této bitvy platí, že bitva u Moháče je symbolem porážky maďarského národa. A ještě jeden fakt tato bitva znamenala. A to nástup Habsburků. Jak českým, tak i uherským králem se po smrti Jagelonce tehdy stal Ferdinand I. Habsburský. A tento rok Rot, tak vládl prakticky až do konce první světové války. A nyní se vrátím k dalšímu popisu válečné historie, a to k prvnímu tureckému obléhání Vídně. Poté, co Turci zvítězili u Moháče a velmi lehce dobili celé Uhersko, vyrazili 10. dubna roku 1529 směrem k Vídni. Neměli to však jednoduché. V té době panovalo totiž velmi deštivé počasí. Většina řek se rozvodnila a tohle počasí nesvědčilo ani vojákům, ale ani velbloudům jejich služby osmanské vojsko ve velké míře používalo, především jako dopravního prostředku. Turci tak během cesty utopili mnoho děl a střeliva. A rozbahněné cesty výrazně zpomalovaly jejich postup. Takže k Vídni, Turci dorazili až koncem září a navíc bylo vojsko ve špatném stavu. Velkovezír Ibrahim Paša, který tomuto vojsku velel na místo samotného sultána na na který byl jinde, poslal do města tři dobře oblečené a živené zajatce, kteří měli vyjednávat o vydání města bez boje Turku. Rachovský vojevůdce a vojenský velitel výdenské posádky Mikuláš Salm, Mu jako odpověď poslal tři dobře oblečené a živené muslimy. Tím osmanovi skázal, že město samozřejmě nevydá. Oblehání vídně tak začalo. Trvalo od 27. Řář, září do 14. října roku 1529. První oblehání vídně. Osmanské říši svými vojáky pomáhalo i Moldavské knížectví. Ale to již bylo dříve zcela Turky podmaně. Hlavním vojevůcem byl samozřejmě sultán Sulejman I. <kly> Ale ten, jak jsem říkal, u Víně nebyl. <kly> Tam velel velkovezír Pargali Ibrahim Paša. On to byl v podstatě namýšlený hlupák. Turci oblehali město se silou 120 muží, 120 tisíci muží. A přišli během obléhání o 15 tisíc mužů částečně padlých, zraněných, ale i zajat. Na straně bránící se Vídně nestálo jen samotné Rakousko, ale svou pomoc poslala i svatá římce římská, která bránila křesťanství proti pohan. Pomoc poslala i koruna česká, pak rýnská falc, ale dokonce i španělská říše. Vrchním velitelem byl již vzpomínaný Mikuláš ze Salmu, kterému pomáhal Filip Falcko-Nojborský a bylem z Rogendorfu. Město bránilo přibližně 17 až 21 tisíc mužů, včetně českých a španělských žurnéřů. Přesné ztráty nejsou známy, ale podle tehdejších letopustců byly obrovské, tedy ztráty obránců. Ti disponovali též 72 děli. Turci jich tam měli přes stovku. Turci se marně snažili dělostřelbou natolik poškodit mohutné hradby města, aby potom mohli vniknout dovnitř. Obránci je totiž vždycky stačili opravy. Osmašní zákopníci se tež snažili proko prokopat se pod hradbami. Kopali tunely, kterými by se pěchota mohla nahrnout za hradby. Ale proti ním se postavili obránci, kteří jim tunely zasypávali a nebo bořili. Minéři osmanů se také snažili podminovat hradby, ale ani to se jim nedařilo protože na muslimské minéry obránci podnikali velmi úspěšné výpady. Když se muslimští minéři například pokusili o velký podkop, kterým by vyhodili do povětří pořádný kus hradeb, vyrazilo proti ním při výpadu na 8 tisíc výdenských obránců vojáků. Nejenom, že minéry notně překvapili a její díl zničili, ale vydali se až do naprosto nepřipraveného a nehlídaného osmanského ležení, a málem, málem zajali i samotného veditele tureckého vojska Ibrahima Paš. Zajetí svého veditele zabránili i za cenu vlastních životů členové Pašovi osobní gardy. Jiní vojáci při tomto obrovském výpadu, samozřejmě se jednalo o noční výpad, zničili mnoho různých tureckých tunelů, takže vel dlouhodobá dřina muslimských minérů přišla úplně vniveč. Pravdou ovšem je, že při návratu do obevněné Vídně se již rozenívalo A velmi mnoho vojáků z tohoto největšího výpadu přišlo o život. Při protiútoku Turků. Nicméně právě tento výpad zachránil město před dobytí. A potom, bylo to 11. října, přišly mohutné a dlouho trvající liáky. Tak to už na podzim v těchto končinách bývá. A všechny pokusy muslimů o další podkopy stroskotaly na sesuvech notně promáčené půdy, přičemž hradby města stály na pevných a hlubokých kamenných základech, no a stály dále. A Turkům taky začaly docházet zásoby a střelivo, ale hlavně potraviny, protože celé okolí již bylo právě jimi vydrancované. A obyvatelé vsí, kterým se nepodařilo uprchnout do lesů nebo se včas ukrytí se zásobami a hospodářskými zvířaty v městě, tak ti byli vybiti. A v táboře Turku vypukl hlad. A okamžitě se začala množit zběhnutí, i když je Ibrahim Paša trestal smrtí. Jakmile chytli zběha, okamžitě ho zabili. Poslední řebíček do turecké rakve před Vídní zasadili velení sami elitní jednotky tedy janičáři, začali reptat a žádali odchod od nedobytného města někam, kde by se dalo drancovat, získat proviant a hlavně kořist. Tady jim z toho nic nekynulo. Proto velitel této armády, Ibrahim Paša, svolal na 12. října velikou poradu a na ní bylo rozhodnuto o posledním velkém útoku na město, Přičemž byla vojákům slíbila ohromná odměna při úspěchu a dobytí města. A skutečně, den poté 13. října nastal generální útok všech vojáků osmanské armády. Byl však nesmírnou statečností kopinníků a přesnou mužskou karabiníků na hradvách odražen. Přičemž ohromnou zásluhu na tom měli na tom odražení útoku měly vídeňské ženy, které se neobyčejně rychle a zručně naučily nabíjet muškety a jiné palné zbraně. A dělali to tak, že každý obránce mušketýr nebo i kopiník měl, měl mušketu. Měl několik těch mušket. Takže zatímco vystřelil, tak mu hned některá z žen podala nabitou druhou a mohl střílet neustále, zatímco Turci si museli ty muškety prasně nabíjet. Takže velká pomoc, co se týče četnosti palby vídeňských žen a dívek. Takže útok Turkům nevyšel. A následujícího dne začali Turci od města ustupovat. Ale ani jejich ústup nebyl bez problémů. Deště totiž vystřídalo husté sněžení. A cesty byly natolik blátivé, že nebylo možné vyprostit mnoho až po nápravě zavořených kol děl a vozů. Takže je Turci nechávali na místě a pídili pryč, jako by jim houřela koudel za patama. Mířili tam, kde by jim kynula snadnější kořist. A tak neslavně pro Turky skončilo první obléhání Vídně. Tato porážka u Vídně, neboť to nebylo nic jiného, nežli porážka osmanských vojsk, na několik let pozastavila Sulejmana při pokusech rozšířit svou říši do střední Evropy. I když se sultán Sulejman i dále pokoušel pronikat do Evropy, již se mu tak nedařilo. Kromě již dobitých území žádnej nedobil. Po něm, po jeho smrti, on zemřel 15. září, 5. září 1566, nastoupili méně schopní sultáni, Selim II. a Mehmed III., nic moc nedokázali. A navíc jim do jejich politiky stále více zasahovaly manželky a poradci. Inu, čím je panovník méně schopný, tím více mu do toho, do své vlády kecají ti jiní. Mezi těmi našeptávači vynikl pak vezír Mehmed Paša Sokolovič, který svou působnost započal ještě za sultána Sulejmana a ovlivnil i další dva sultány natolik, že fakticky převzal moc v osmanské říši. A kradl ze státního ve velkém. Stejně jako Sypáhiové, což byli vojenští jezdečtí nájemci státní půdy, kteří měli v době míru sami hospodařit a odvádět daně. Ale to se za neschopných sultánů vůbec nedělo. Ty Sypáhiové si to všechno nechávali. A zároveň musela později Osmanská říše čelit hned třem velkým říším na svých hranicích. Ze severozápadu Habsburské monarchii z východu Sáfiovské Perzii a ze severovýchodu stále sílícímu Rusku. Například Tataři z Krymského Chanátu, kteří byli vazali Osmanské říše, podnikali každý rok loupeživé vpády, které fakticky vylidnili celou jižní a východní Ukrajinu. Tedy se to zde jmenovalo právě kvůli Tatarům divoká pole. V roce 1663 během již čtvrté rakousko-turecké války, kterou Habsburgům vyhlásil sultán Mehmed IV., podnikli krimští tataři společně s Turky i několik vpádů na Moravu. Jak tam řádili na té Moravě, tak o tom sečí fakt, že unesli z Moravy do otroctví 12 tisíc lidí a z nich se nevrátil ani jediný dom. První oblehání Vídně bylo součástí první Habsbursko-Turecké války, která se pak se spožděním opakovala ještě třikrát. Nás však zajímá až ta pátá rakousko-turecká válka. A o ní si nyní povíme víc. Takzvaná Velká turecká válka, i tak se této válce říkalo, ale teď se označovala jako sedmá benácko-turecká válka. Z tohoto výštu vidíme, že Turci napadali Evropu několik století a snažili se ji ovládnout, když ne celou, tak alespoň co největší její část. Tato válka začala druhým obleháním Vídně v roce 1683, kdy toto hlavní město Habsburské říše oblehla 150 tisícová turecká armáda. A my se na toto obléhání a následnou bitvu u Vídně podíváme podrobně. Toto druhé obléhání Vídně trvalo od 14. července do 12. září Roku 1683. Nejdřív se podívám na obléhání samotné, a teprve potom na samotnou bitvu uvidím. Oblehatelů bylo více. V první řadě to byla Osmanská říše, pak Krymský Chanát, Moldavské knížectví, Balašské knížectví, Sedmihradské knížectví, tedy součást dnešního Rakouska. Takže se jednalo vlastně o vlasti zradu, abychom to řekli dnešní termi terminologií. Ovšem tehdy byla tato knížectví samostatné, ale tvořili ho Rakušané. A jako poslední zde působili vojáci hornoúerského knížectví, o němž platí to té. Osmanských velitelů bylo několik. Každý z nich velel určitým jednotkám. Ale vrchním velitelem byl velmi známý velkovezír a vrchní generál osmanské říše Kara Mustafa Paša. Dále mu byli kruce Kara Mehemet z Dibarkiru, Ibrahim z Budy, Abáza Sari, Husajn, Paša Skarišaru, Murad Giraj, Jiří Dukas a Serban Konstančino. Konstačí -no. Na začátku oblehání Vídně pak tvořilo osmanské vojsko na 170 tisíc vojáků a měli k dispozici 130 děl a 19 středních kanónů. Během obléhání ztratili Turci a jejich spojenci 12 000 mužů. Obránci města byli ze svaté římské římské, samotného Rakouska, byli tam i vojáci se zemí Koruny České, z Habsburského Uherska a tajně se na obraně podíleli i vojáci z Valašského knížectví. U tohoto knížectví bylo zajímavé, že oficiální pomoc tohoto knížectví stála na straně Turků a měla tam také, toto knížectví vlastně tam mělo své vojovníky. Ale neoficiálně S její vojáci, tedy ti, co nesouhlasili se radou vlastního velení, účastnili i obrany Vídně právě před muslimy. Při obléhání Vídně byl vrchním velitelem Karel V. Lotrinský. Jemu stáli po boku Ernst Riediger von Steinberg, Jan Jiří III. Saský, Maximilián II. Emanuel a dále pak Julius František Sasko-Launberský, Gottfried z Valdeku, potom skvělý vojevůdce, o kterém bude později ještě řec, Evžen Savojský, ale tehdy byl ještě mladinký a učil se. A dále pak odeskalší Antonio Carafa, ale dále pak český vynikající strateg a politik Zdeněk Kašpar ze Sulevic a nakonec Serban Kantučí Zíno. Vídeňskou posádku tvořilo pouze 11 000 vojáků a pomáhalo jim na 5 000 dobrovolníků z řad měšťanů a řemeslníků. Ti všichni pak měli k dispozici 312 děl, ale v provozu, tedy z celby schopných, jich bylo pouze 141. Státy obránců nejsou známy. Toto obléhání nakonec skončilo bitvou po Uvídně, o kterém si řekneme později podrobně. V těchto letech dosáhla expanze Turku svého vrcholu, ale zároveň osmaní Turci ztratili nymfus neporazitel. Vždyť již byli roku 1673 Turci poraženi v bitvě u Chotině vojevůdcem Janem III. Soběským, který měl pozdějším polským králem, který měl u Turků ohromný respekt. Však jej také nazývali Lvem z Lechistán. Jak už jsem říkal, později byl Sobězky zvolen polským králem a ten, tedy Sobězky, roku 1683 podepsal smlouvu o vzájemné pomoci v boji proti Turkům s, Leo, s Leopoldem I který byl v letech 1658 až 1705 císařem svaté říše Římské. Po prvním oblehání Vídně, o kterém jsem hovořil, se i začal s opravami hradeb a vybudovaly se nové a silné bastiony, jakési obrané věže, které byly propojeny ze hradbami nad zvětšeným městským příkopem. Ten však nebyl naplněn vodou, jak by se dalo čekat, ale byly v něm vybudovány jednotlivá obraná hnízda, zvaná raveliny a předsunuté pevnostky mezi bastiony přímo dalikém a stramém příkopu. Ten byl potom rozšířen až na 20 metrů dél, k šířku a měl hloubku mezi 7 až 8 metry. A přitom se v obraných plánech nepočítalo s obranou před Vídeňského předměstí. Několik jich tam bylo, ta byla neubranitelná, i když byly těsně u příkopu. Kvůli obraně neboť se i hned po prvním neúspěšném oblehání Vídně Turky procentně počítalo s jejich dalším útokem, se nesmělo v okolí městských hradeb nic stavět, a to v šíři 500 metrů od příkopu, aby útočícím jednotkám, aby útočící jednotky měly obránci před sebou jako na dlani a nemohli se za nic schovat. 10. května roku 1683 dosáhlo turecké vojsko o síle 250 tisíc mužů a 300 děl Bělehradu. Dobili ho. Sultán Mehmed IV., který neměl pražádné zkušenosti s vedením války a bitev, rozumně předal vrchní velení této oromné armády skvělému, ale namyšlenému vojevůci Kara Mustafovi. Postavit se mu musel Karel V. Lotrinský, který velel vojsku o 28 tisících pěších, 14 tisících jízdních a měl 92 děl. Karel dne 8. června zaútočil na pevnost nové zámky a dobil její předměstí. Kara Mustafa proti němu vytáhl a dnes 17. července dorazil s vojskem k Moháči, tedy k místu slavného tureckého vítězství v minulosti. Karel Lotrinský se mu nemohl postavit, měl příliš malou armádu. A tak odtál, utekl ke Komárnu a o něco později až Krábu, Potom posílil 13. července své vojsko na poslední chvíli o 6 000 pěšáků a stáhl se za vídeňské hradby. A pouze o den později, tedy 14. červen, obklopilo Vídeň na 200 000 Turků, krymských Tatarů, sedmihradských Kuruců a dalších pomocných jednotek. Všechny jednotky, které oblehly Vídeň, musely od března téhož roku urazit pěšky neuvěřitelných 1600 kilometrů. Několik dní před oblehnutím Vídně byli zmasakrováni obyvatelé Percholzdorfu, přestože přijali tureckou výzvu ke kapitulaci a Turkům bez boje otevřeli městskou bránu. Byli všichni povražděni, stejně jako o několik kilometrů vzdálené obyvatelstvo město Heinburgu. Nepřijel nikdo. Jen několik lidí mělo to štěstí, že byli nedaleko obou měst, vše viděli a okamžitě s touto zprávou utíkali do Vídně. Tam se seznámili obráncí obyvatele s tím, co by je čekalo, kdyby se vzdali a kdyby boj při oblehání nevydrželi. Ti přeživcí obyvatelé těchto dvou vyvražděných měst to vyprávěli opravdu barvitě. A tak se rozhodli. Že budou bojovat do posledního muže, do poslední ženy, do poslední kapky krve. Ale o tom, jak obléhání, druhé obléhání Vídně probíhalo, a o následné bitvě, slavné bitvě u Vídně, si řekneme opět až za týden.